Tak jo, je to tvoje, Jirko. Děkuju, na oběd se taky těším, tak to zkusím vzít rychle, asi na vás ještě zapnu stopky, ať vím, jak jsem dlouhej. Já vyvím v nete už tak od verze 0.9, ale poslední 2-3 roky se věnuji i frontendu, takže to je to hlavní téma, o kterém budu dneska mluvit. Ajax a frontend, tažmo v nete. Je tu někdo, kdo neví vůbec, jak funguje Ajax? Nikdo? Super, to jsem předpokládal, jenom jeden troll. Někdo, kdo vůbec neví, jak funguje Ajax v nete? Jo, jste tu správně na nete konference. Ajax v nete funguje tak, že si pomocí mechanismu, který se jmenuje snippety, můžeme označit ve stránce kousky toho HTML kódu a ten server nám dokáže jenom kousky toho kódu, který se změnil, vrátit. A nějaká implementace na straně klienta potom ty kousky kódu v tom HTML dokumentu nahradí. Ale jaká implementace na straně klienta? Nete totiž samo o sobě žádnou nenabízí. Historický exkurs. Někdy, kdy začínalo nete, možná tady není ani správně ten letopočet, možná bude starší, tak k tomu vznikla taková polooficiální knihovnička, která se jmenovala jQuery nete a dělala toho velmi málo, ale ono tam ani moc víc dělat nejde. Uměla překreslovat snippety. A potom se toho chytil Vojta Dobeš a v roce 2012 vyrobil takovou robustnější implementaci nete Ajax.js, to asi všichni znáte a nejspíš ji používáte, že? Jasně. A ta má takovou nevýhodu, že už se moc nevyvíjí. Poslední verze vyšla někdy před 2 rokama a ani předtím se tam už nic moc nedělo. Ono na jednu stranu, ta knihovna už je feature complete, už tam asi není moc co přidávat, asi je i bez bugů, protože jich nikdo moc nehlásí. Ale 2012 je 7 let zpátky, ten vývoj se trošku posunul, dneska už třeba není relevantní jQuery, na kterém tahle ta knihovna pořád závisí. No, jedna z reakcí na tohle bylo Nitro, které napsal Dan Kadera, Jahůdka, v roce 2015. A Nitro není ani tak knihovna, jako spíš framework pro ten frontendový vývoj. Řeší za vás strašně moc problémů. Mně to přišlo jako kanon. A proto jsem si napsal knihovnu, která se jmenuje Naya, která se snaží být stejně jednoduchá, jako bylo nete Ajax.js, ale modernější, hlavně v tom, že nezávisí na jQuery, bude používat fetch API, promisy. A nechci tímhle teda říct, byť by ta časová osa to mohla napovídat, že Naya je nástupce Nitra. Není, Naya je knihovna, která řeší trošku menší objem problémů, trošku jiným způsobem. Stejně tak Nitro se pořád aktivně vyvíjí, často tak aktivně, že vyjde několik verzí za den. Co Naya umí? Samozřejmě snippety, to, o čem jsme se bavili, umí překreslit snippety, které si pošlem ze serveru na klienta. Další věc, kterou je docela užitečné řešit, nete formuláře mají vlastní javascriptový kód, který umí validovat formuláře na straně klienta. Naya se umí na tenhle kód navěsit a neodesílá formuláře, které třeba nejsou validní. Další věc, kterou řeší a kterou řešil už i nete Ajax.js volitelně, Naya to má zabudované přímo v sobě, je napojení na history API v prohlížečích, takže kdykoliv pošlete nějaký Ajaxový požadavek, server vám ho vrátí zpátky, Naya propíše tu změnu i do history API, takže když se pak uživatel naviguje v prohlížeči vpřed zpět, tak to všechno funguje krásně, překresluje se to. No a v neposlední řadě Naya je zase vychází z nete Ajax.js v té rozšířitelnosti, vystavuje velmi podobnou sadu událostí, na které se dá navěsit v tom životním cyklu toho požadavku. No, abych tady jen tak nežvanil, tak si to půjdeme ukázat. Já tady mám takovouhle malou aplikaci. Znáte někdo ten seriál? Pamatujete si to, jak takový ten kojot tam proháněl toho hrozně rychlého ptáka a nemohl ho nikdy chytit? Jo, super. Tak tady mám takový e-shopík té firmy Acme, která prodávala produkty, které tomu kojotovi nikdy nepomohly. Mě tady z toho nejvíc zaujala asi disintegrating pistol.
chybí obrázky. No, ta aplikace je jednoduchá, mám tady nějaký výpis produktu, je stránkovaný, můžu se prokliknout do detailu produktu, můžu si ten produkt přidat do košíku, můžu si tam zvýšit počet těch položek v košíku, tady vidím, kolik jich v tom košíku teda mám, tady jsou recenze, celkem jasné. No, pojďme do té stránky přidat Ajax, protože jak jsem avizoval v titulku téhle přednášky, jde to snadno a moderně. Úplně první věc, kterou tady chci ukázat, je, že samozřejmě NET 3.0, všechno, co dneska ukážu, tak na tom funguje. To je to, proč tu dneska všichni jsme. Že? Tak, začneme tím, že si stáhneme NAJU, to jde udělat normálně z GitHubu, z releases, stáhneme si tam zip soubor, v něm je složka dist, v tom je soubor NAJA, ten tady mám, už připravený. Klidně ho otevřu, je to nějaký minifikovaný kód, takže to vám asi nic neřekne, mě taky ne. Vyrobím si index.js, který už mám taky připravený. Ta základní má to ukazovátko, na událost DOM content loaded, kterou prohlížeč vyvolává ve chvíli, kdy se zpracuje celý DOM, celá struktura, naslouchám a zásadně je to volání na initialize, které inicializuje NAJU. Já tady pro demonstraci, abychom fakt viděli, že se tam něco na pozadí a jak se děje a bylo to zřejmé, tak při události complete, to znamená, kdykoliv mi doběhne nějaký Ajaxový požadavek, tak nastavuju body toho dokumentu nějaké náhodně barevné pozadí, což je tady ten kryptický kod, který vyrobí náhodné 3-bajtové číslo a převede ho do 16-kové soustavy, což je ve výsledku pak ten hex barevný. Tohle si potřebuji přidat do šablony. Dávám to do layoutu, protože to potřebuji všude. Je to scripts, naja.js a index.js. Dávám to nakonec toho dokumentu, protože nechci, aby mi načítání toho skriptu blokovalo zpracování toho domu a interaktivitu stránky. Nemůžu tam použít, pokud znáte script async, protože tady načítám dva různé soubory, které ale na sobě závisí, aby byly načtené v tomhle pořadí, což mi ten async nezaručuje. No, NAJA ve výchozím nastavení, které se dá samozřejmě změnit, ale je zase převzaté z NET Ajaxu, takže jste na to asi zvyklí, navěšuje to svoje chování na všechny odkazy formuláře odesílací tlačítka, které jsou opatřené třídou Ajax. Takže já tady do těch šablon tak porůznu ke všemu, co uvidím, že odkaz, přidám tu třídu. No a na straně toho serveru, ještě nejsme. Ještě jedna důležitá věc, jak jsem říkal na začátku, snippety jsou mechanismus, který mě umožňuje označit si kus kódu jako snippet, takže to ještě musím udělat. Jedna věc, která se nejspíš bude měnit, protože tady inkluju nějaký blok, tak bude titulek, takže z title elementu udělám snippet title a potom tady z celého toho obsahu udělám snippet content. Tak, teď NET frameworku potřebuju na straně serveru říct, tyhle ty snippety mi překresly. Protože jsem měnil layout, udělám to v base presenteru a kde jinde než v metodě before render. Je tam metoda readDrawControl, řeknu mu, že chci překreslit snippet, který se jmenuje title a překreslit snippet, který se jmenuje content. Tak, teď se budu modlit, protože live coding, takže se určitě něco šredně nepovede. A když kliknu na produkt, jo, funguje to.
Prošel mi Ajaxový požadavek, takže všechno proběhlo na pozadí, což poznáte podle toho, že se změnilo pozadí toho dokumentu na příšerně fialovou. A když udělám další, tak toho teda nejde přiblížit, ale tak z dálky aspoň vidíte, že v tom payloadu se posílá zpátky ze serveru nějaký JSON, kde jde toho snippetu, jde toho elementu a nový obsah. A Naya přesně tohle to vezme a nahradí to v tom domu. Tak, co jsem ještě neupravil, je tenhle ten formulář, to přidávání do košíku. To mi vrátilo pozadí zpátky na tu výchozí bílou, takže to ještě nefunguje Ajaxově, protože jsem to neupravil. Mám to schované v komponentách. Takže tomu zase dám třídu Ajax, tomu formuláři taktéž. Dvakrát klása, děkuji. No, to mám vyřešenou tuhle komponentu. Druhá komponenta je tady ten košík s počtem produktů. Nechci, aby se mi překresloval, že jo? Takže basket widget. Takže celé té komponenty udělám snippet, což mimochodem musím udělat i tady. Tady demonstruji to, že ten snippet si ani nemusíte pojmenovávat, nete pak nějakým, doufám, deterministickým způsobem generuje název samo. A tak a stejně tak do té metody RedrawControl nemusím dát název toho snippetu, nete pak automaticky překreslí všechny, které jsou v tom presenteru nebo v komponentě. Takže takhle. Zároveň v té komponentě s tlačítkem pro přidání do košíku používám nete událost onChange, která se mi zavolá pokaždé, když něco přidám, odeberu, uberu z košíku. A v presenteru tady na onChange dělám přesměrování, to nově, protože to chceme mít Ajaxově nechceme, takže já tady udělám překreslení, chci překreslit ten basket widget, tu ikonku s odznáčkem, s číslem. Tak. Teď, pokud bude zase všechno fungovat tak, jak má, počkáme si na nějakou rozumnou barvu, aby tam bylo něco trošku vidět. Když kliknu na to přidání do košíku, tak jste si mohli všimnout několika věcí. Jednak zmizel mi ten odkaz, přibyl tam tenhle ten formulář s tím, že v košíku je jedna položka tohoto typu. Tady se z jedničky stala dvojka, protože tam najednou mám dvě položky. No a tak zase Ajaxově jsem se vrátil na ten výpis produktů, stejně tak funguje to stránkování. A jak jsem říkal, že se Naya napojuje na historii API v prohlížečích, já teď můžu kliknout na tlačítko zpět. A Naya neodeslala vůbec žádný požadavek, vrátila mi stav na tu stránku 1. Takže to bylo úplně instantní a já jsem za několik minut kodování získal v podstatě single page aplikaci, něco, co mám napsané v nete, přidal jsem do toho jednu knihovnu, pár kousků kódu a funguje to najednou asynchronně. Tak, tady jsou nějaké zdroje k tomu, GitHub, kde se dá ta knihovna stáhnout, naya.js.org, tam je dokumentace. A to ale není všechno. Já jsem říkal, že budeme
psát ten frontend snadno a moderně, a my jsme ještě nebyli zas tak moderní, jak bychom mohli být, protože v tom frontendovém vývoji čas utíká hrozně rychle se věci mění. Už jen ten jazyk samotný, JavaScript, prošel obrovskou obměnou v roce 2015, kdy po mnoha letech vyšla nová verze specifikace ECMAScript, kterou JavaScript jako jazyk implementuje. Takže a od té doby se ta specifikace vydává každý rok, vždycky někdy v létě, takže do toho jazyka přibývá spousta nových věcí. Objevují se různé jazyky, které se dají do JavaScriptu kompilovat a které přinášejí různé další výhody a nevýhody. Jestli někdo třeba pamatuje CoffeeScript, tak ten už umřel, ale teď je trendy TypeScript, který přidává do JavaScriptu statické typování a typovou kontrolu. Důležité je, že na tohle všechno nestíhají reagovat vývojáři prohlížečů, a když už jo, tak ne všichni. A nebavíme se tady o Internet Exploreru, který už je dávno mrtvý. Paradoxně se bavíme o té nejprogresivnější firmě a prohlížeči Safari, který je takové nové IE. No, nedějí se ale velké věci jenom v tom JavaScriptu, ale i v různých přidružených frontendových technologiích. Takže do CSS přibývá spousta nových věcí, které zase jsou různě podporované v různých prohlížečích, vyžadují třeba nějaké prefixy pro různé prohlížeče. Máme preprocesory, které nám umožňují ten CSS kód psát pohodlněji. Vzniká spousta knihoven, které nám nějakým způsobem usnadňují vývoj frontendových aplikací, frontendového kódu, což vyvolává potřebu nějaké efektivní správy závislostí, kde se velmi široce etabloval Node Package Manager, který byl primárně určený pro serverový JavaScript a najednou ho potřebujeme používat na frontendu, čím se pomalu dostávám. Tak, tohle všechno vede k takové nepěkné nebo nemilé situaci. Možná jste slyšeli takový pojem JavaScript fatigue, jakože únava z JavaScriptu. To je právě o tom, že těch balíčků, toolingu, technologií, věcí, které se člověk musí naučit, když s tímhle chce začít, je tolik, že z toho je člověku vlastně do pláče a nechce s tím nakonec začít. A jedna z největších novinek v tom JavaScriptu v roce 2015 byly moduly. Moduly jsou věc, která umožňuje, Hrach to tady vlastně i zmiňoval, z jednoho souboru exportovat nějakou funkci, třídu, hodnotu, proměnou, cokoliv, a v nějakém jiném souboru ji zase explicitně importovat a použít. Moduly jsou velmi dobrá věc, protože tím, že to všechno je explicitní a předává se to jmenovitě, takže ze souboru A, odpadá mi nějaké zaplevelování globálního prostoru, které bylo jinak potřeba. Jestli jste dávali pozor, když jsem tam upravoval ten index.js nebo ukazoval, tak jsem tam používal proměnou na já, kterou jsem si ale nikde nedefinoval, protože mi v tom globálním prostoru definoval ten předchozí skript. A to není dobré, proto jsem ani nemohl použít to asynchronní načítání, protože jsem závisel na tomhle chování. A to nechcem, chcem používat moduly. A dalo by se říct, že dobrá zpráva je, že jsou už poměrně široce podporované v prohlížečích, takže byste mohli hned chtít jít a použít je, dokonce i v Safari, což je velké překvápko. Jenomže ono to není tak jednoduché. Dneska i sebemenší JavaScriptový projekt obsahuje spoustu závislostí. Pokud nemáte kontext, node modules je složka, kam se ukládají závislosti stažené přes NPM. Představte si to jako složku vendor pro Composer. No a v tom jsou třeba nižší stovky pro malý projekt závislostí, které by bylo potřeba načíst. A pokud bychom použili ty moduly a prohlížeč si je stahoval po jednom, tak mu nepomůže ani HTTP2, z toho se prostě zblázní, protože jich budou stovky. No a jedním z nejrozšířenějších a nejustálenějších řešení tohoto problému je Webpack. Webpack je modul bundler. Je to něco,
co mi vezme nějaký strom těch modulů, to znamená, mám tam jeden vstupní JavaScriptový soubor, který si importuje věci z nějakých dalších, ty si importují zase něco dalšího. Webpack mi tohle všechno umí projít a vyrobit z toho jeden soubor, který já pak můžu použít. Ale to není všechno. Obrovské kouzlo Webpacku je v tom, že on se neomezuje jenom na JavaScriptové moduly, on ten koncept modulů chápe výrazně obšírněji a umožňuje mi udělat třeba tohle. Z JavaScriptového souboru si importovat styly, a to nemusí být CSS, může to být třeba nějaký SAS s použitím preprocesoru. V tom můžu používat obrázky, můžu načítat klidně i jakýkoliv textový obsah, markdown, který chci zobrazit někde v nějakém dokumentu. Dám tomu Webpacku poměrně jednoduchou deklarativní konfiguraci, on mi tohle všechno, celý ten strom vezme a vyrobí mi z toho ty soubory. A upraví v nich všechny ty reference, takže to vygenerované CSS odkazuje správně na to vygenerované SVG, které může být třeba optimalizované. Zase si to můžeme ukázat, protože proč tady o tom jenom mluvit? Tak. Začnu tím, že si vyrobím package.json, to je něco jako composer.json, ale pro to npm-ko. Já už tady mám zase připravenou věc. Načítám si tady Naju ve verzi aktuální, což je 1.6. Načítám si tady i Neteforms script, který teda striktně v tomhle příkladu nepotřebuju, ale pro ukázku. Tady jsou nějaké závislosti, které jsou potřebné pro to sestavení. Takže samotný webpack, potom nějaký CSS loader pro načítání těch CSS souborů, nějaké pluginy a tady si definuju dva skripty. Ten první, ten build, si hned za chvilinku ukážeme. Druhá věc, kterou potřebuji vyrobit, je ta konfigurace pro webpack. Tady si můžete všimnout, že tomu říkám, tady je ten můj vstupní soubor, to je ten index.js. Tady do téhle složky to chci vyrobit, ten výsledek. Zadefinuju mu tady, tohle to tam nepatří, zadefinuju mu tady, jak má různé typy modulů podle regulárního výrazu načítat, jak je má zpracovávat, takže mu říkám, že soubory, které končí .css, má načíst přes CSS loader, což je zjednodušeně řečeno nějaká funkce, která načte obsah toho souboru, něco s ním udělá v tomhle případě. Třeba rezolvuje všechny ty importy URL obrázků na pozadí zase přes webpack. Potom to předám dalšímu loaderu, který mi z toho výsledku vyextrahuje samostatný soubor. Ten se pojí s tímhle pluginem, to je takové standardní nastavení. Dev server zatím ukazovat nebudu, dostanu se k němu záhy. No a když se teď pustím, ještě ne, tak zahodím ten soubor na JS, protože už ho nepotřebuju, mám na JS staženou, takže si ji importuju. Mezitím jsem samozřejmě udělal npm install, což jste neviděli, protože už jsem to udělal před týdnem, abychom se tu nezdržovali na pomalém internetu. Můžu stejně tak načíst i ten Neteforms script. No a tohle by mělo být v podstatě všechno, protože tady ta Naja, kterou exportuje tenhle modul, načtený přes npm, je úplně ta samá Naja, jako jsem tam měl z toho globálního skriptu. Nemusí. Asi by musel, ale Naja to dělá automaticky. Aspoň doufám. Tak a teď se zase budu modlit, pustím ten script build, který můžu ještě jednou ukázat. Nedělá nic jiného, než že pustí webpack v produkčním režimu. Super. No a vidíme tady, že mi vyrobil main.js, tak jak jsem mu řekl, ten entry point se jmenoval main, vyrobil mi ho ve složce dist. Ještě jsem zapomněl na jednu věc, která asi bude trošku kontroverzní, ale
jak jsem říkal, že Webpack chápe ty moduly výrazně obšírněji, tak já tady můžu udělat i tohle. Načíst tam ten CSS soubor. A tím, že jsem tomu Webpacku v té konfiguraci řekl, jak se má k CSS souborům chovat, on by to sám o sobě nevěděl, tak mi teď udělá to, že mi z toho vyrobí ještě main CSS soubor. Ty jsou ve složce dist, můžeme se podívat, že tam je dost podobný. No, tady je minifikované netforms, tady je minifikovaná naja a někde ještě na konci zatím je ten můj index.js, ten inicializační skript. Můžeme se možná podívat, že hele, tady je ten složitý math random, takže někde to tu je. Jo? Naja se jmenuje třeba IA, takže to prošlo i nějakou minifikací. Já teď můžu vlézt do té šablony, tady načíst ne ze složky scripts, ale ze složky dist soubor main.js. Tím, že to teď mám v jednom souboru, tak to najednou můžu přesunout do hlavičky a dát tomu ten async. No a stejně tak ty styly mám najednou vygenerované tady. Tam ne, tady, super. Budeme se zase modlit, že to funguje. Kliknu, jo. Tady by to mohlo být vidět na téhle barvě. Vidíte, že to zase funguje Ajaxově. A strávil jsem nad tím dalších asi 10 minut, ani ne. Použil jsem Webpack. Můžu teď psát ten kód, můžu psát styly, importovat věci do sebe, nemusím už se starat o to, kde vlastně co je. Pokud jste třeba používali Gulp pro build těch frontendových věcí, tak si možná pamatujete, že tam musíte řešit, kde jsou ty zdrojové soubory toho JavaScriptu, co s nima udělat, pak zvlášť ještě, kde jsou ty zdrojové soubory CSS, kde jsou nějaké obrázky, pokud to CSS závisí na těch obrázcích, tak to tak musel nějak řešit. Tady mám jeden webpack, který mi to všechno řeší sám. No, tím se dostávám ještě k poslední věci, a to je ten dev server. Webpack dev server je balíček velmi užitečný, který pro webpack vyrábí vývojářský server, něco, co mi běží na mém počítači a sestavuje průběžně, tak jak ty soubory měním, novou verzi. Takže když tady pustím nikoliv build, ale dev server, tak mi tady zase proběhl nějaký build. A důležité je, že tyhle ty vygenerované soubory main.js a main.css už nejsou v té dist složce, ale ten dev server běží na portu 3060 na localhostu a z toho portu já si ty soubory můžu vytáhnout. To znamená, že tady najednou budu mít tohle. Nefunguje to. Dobře. Ale ten soubor tam je. Proč to nefunguje? Jo, funguje. Stačilo to načíst. Přenačíst. No. Jak bych to nejlépe demonstroval? Jak jsem říkal, ten dev server tady pořád běží a reaguje mi na změny, takže když tady teď změním ten CSS soubor, řeknu tomu třeba, že body má mít červené pozadí, uložím ten soubor, tak tady mi problikne
Tady mi problikne další kompilace. A jelikož ten dev server má otevřené websocketové spojení s tím prohlížečem, tak aniž bych tady musel mačkat refresh, tak mi to automaticky přenačetl. Takže tohle je na vývoj fakt pohodlné, na vývoj to fakt chceme. Já to zda se odstraním teda, ono se to znovu překompilovalo. Super. No, ale možná jste tam viděli nějaký problém. Tady jsem napsal najednou localhost 3060 a co se s tím stane, až to commitnu a pošlu do produkce. Asi to nebude fungovat, že? No, tohle je jeden z problémů, které řeší jedno malé rozšíření, které jsem si napsal. Takže já si ho přidám do Composeru. Třeba v nějaké poslední verzi. Zase už to mám předinstalované, ale tak já si to přidám. Nakonfiguruju to. To už mám taky předpřipravené. Přidám extension, tak jak jste určitě zvyklí. Dám tomu nějakou základní konfiguraci, řeknu tomu, ten dev server běží na tomhle, na téhle adrese, na tomhle portu. Tady je ta složka, kam mi webpack generuje ty soubory. Takže si ten webpack neon nainkluduju. Nevíte někdo, jestli to je includes nebo include z hlavy? SS. No, zjistíme. Jo, první dobrá známka je, že mi tady v Tracy přibyl panel pro ten webpack. Ještě je trošku zvláštní, že tam mám 0 asetů načtených, ale to je proto, že opravdu načítám 0 asetů. Ha, duhové kolečko. Tak si dáme kafe. No, já tady udělám jednu drobnou úpravu. To rozšíření integruje do Latte makro webpack, které mi řeší přesně ten problém, který jsem říkal. Já jsem tomu nakonfiguroval, tady běží dev server, takže on teď při tom požadavku, pokud jsme v dev režimu, pingne ten dev server, zjistí, jestli ten dev server běží, pokud ano, tak mi naservíruje ty asety z dev serveru, pokud ne, naservíruje mi je z dist složky. Další problém, který se tímhle dá vyřešit, je kešování produkčních asetů, kdy v názvu toho vygenerovaného souboru mám ještě nějaký otisk toho souboru, který se mi samozřejmě mění, tak to taky nechci komitovat do šablony. Řeší se to tak, že do webpacku přidám nějaký plugin, jmenuje se manifest, on mi vygeneruje JSON, který mapuje ty původní názvy souboru na ty vygenerované. A zase jedna z věcí, které tohle rozšíření řeší. Špatný Chrome. Tak, tady jsou najednou dva asety. Říká mi to, dev server běží, dávám ti ty asety z dev serveru, localhost 3060. Tady mi to ukazuje, na co přeložilo, tady by byl vidět ten vygenerovaný název. Pokud bych tam používal ten hash, všechno pořád funguje Ajaxově, a když teď ten dev server zabiju a načtu to znovu, tak tady je najednou vidět vykřičníček, říká mi, ten dev server neběží, dávám ti asety z té dist složky, nemusí být aktuální, protože v té dist složce si je generuju ručně, takže mě na to upozorní a zároveň celý ten dev server se vůbec neřeší v produkčním režimu, takže mi to nespomaluje produkci. A mělo by to, pokud tam nemám teda fakt zastaralou verzi, tak by to mělo pořád fungovat Ajaxově. Jo, super. Stopky mi říkají 34,5 minuty s tím mým tlacháním a zvládli jsme si přepsat celý e-shop. No,
protože to bylo trošku troufale tvrzení, ale zvládli jsme si přepsat velký kus e-shopu do Ajaxu. Použili jsme tam webpack. Tohle chci, tak. Použili jsme tam webpack. Ten webpack se dá samozřejmě nakonfigurovat, aby uměl zpracovat všechno možné, třeba i ten TypeScript, SCSS, obrázky, minifikaci obrázků. Tady jsou zase nějaké zdroje dokumentace samotného webpacku a tady je na GitHubu to moje rozšíření. A to bude ode mě všechno. A než ještě přejdeme k dotazům, tak budu mít jeden dotaz já na vás. Koho to zaujalo, kdo si na Ju vyzkouší? Jo, a kdo to říká jenom proto, aby mi udělal radost? Nikdo, super. Děkuju. Tak, má tady někdo nějaký dotaz? Tamhle jeden, ano, přinesu mikrofon. Můžu se zeptat k tomu webpacku? Určitě. Dejme tomu, mám hodně JavaScriptu na těch stránkách a mám třeba košík a v tom košíku mám nějaký special JavaScript jenom pro ten košík. A ten webpack mi to načte na každém requestu té stránky, nebo dá se nějak tohle z toho řešit? Dá se to řešit různými způsoby. Jeden je tady naznačený v té konfiguraci. Tady ten entry point je nějaký objekt, takže já si jich tady můžu vyrobit klidně víc a mít pro tu specifickou část webu ještě další soubor a načítat ho zvlášť. Další možnost, kterou byste dalo řešit, jsou třeba dynamické importy v tom JavaScriptu. Děkuju. Prosím. Tak ještě nějaký dotaz. Ano, tady předávám mikrofon. Já se chci zeptat, jestli ta Naja řeší i to, že třeba když mám uvnitř nějakého snippetu, mám nějaký prvek, na tom mám navázané třeba on click, a když to přenačtu, tak vlastně by mi to už nefungovalo, kdybych to on-click měl třeba jako v nějakém loadu, tak jestli ano, to se dá řešit. Tak... Nefungovalo, musíš to doimplementovat. Naja tam na to má událost, stejně jako na TX.js, jmenuje se load, která se spouští po každém nějakém Ajaxovém požadavku, po každém překreslení snippetu. Mm-hmm. Díky. Prosím. Tak ještě tak k těm snippetům nejdřív. A má stejně jako NetAjax ten takový to, že se proiteruje, který snippety se překreslili? Jestli je to v NetAjax je událost po překreslení snippetu se něco udělá, tak jestli to Naja má taky. Jo, je tam událost před i po, s tím, že ta událost před může dokonce zrušit překreslení toho snippetu. Mm-hmm. A ještě mám dotaz k tomu webpacku, tam ten webpack má úžasnou věc, ještě ten dev server, že umí hot reload. Ano. A když mám hot reload, tak nechci mít CSS jakoby vůbec. A i s tím adaptér používáme ve firmě a jakoby je to takový hrozně neergonomický, člověk musí tomu webpacku říct, tak tady předstírej, že máš nějaký CSS, protože jinak to spadne, jestli na to máš nějaký jiný řešení. Nemám, můžeme se o tom pak pobavit a třeba něco vymyslet. Jo, máte taky hlad? Ještě jeden dotaz. No, ještě dotaz. Sorry, jsem vás stopnul od oběda. V pořádku. Já se chci zeptat k Naja, jak tam pracuje s History API. Umí vkládat i nějak automaticky URL, která se změnila? Aby se pak dala jenom jednoduše skopírovat třeba při změně toho produktu, aby se změnila i URL. Mění se, ono to asi nebylo vidět na tom projektoru, ale mění se URL. Tak, vypadá to, že už... Žádný dotaz, tak já poděkuji Jirkovi Pudilovi tady. Tak já tu jinak budu celý den, takže pokud budete mít další dotazy, tak si mě klidně odchytněte. Ano, já vás poprosím o potlesk pro dosavadní dopolední přednášející.